Světový den tomistom. Světový den tomistom, World Tomistoma Day, je den, je to výročí pro podporu ochrany gaviala sudského, nebo tomistomy úzkohlavé. Je to dlouholebá forma krokodýla, je někdy označována jako falešný gaviál. Krokodýlov protivině, malá specializovaná zoo, chová největší skupinu tomistom úzkohlavých na světě mimo zemi původu. Chováme jich celkem 7. Vědeckým názvem Tomistoma schlegeli. Řazena je do zvláštní podčeledi Tomistominae. Může dosáhnout velikosti až 5,5 metru. Žije skrytým způsobem života v klidných tocích a jezerech rašeliníkových pralesů na malajském poloostrově Borneu a Sumatře. Ohrožuje ji zejména mícení pralesů pro pěstování palmy olejné. Tomistoma má smutný osud. Na malajském poloostrově je možná již vyhubena. V ostatních oblastech přežívají pouze zbytkové, mnohdy izolované populace. Na některých lokalitách žije společně s krokodýlem mořským a krokodýlem siamským. Zvláštní skupina falešní gaviálu, jak se také říká, má shodné znaky gaviálu dlouholebé formy a pravých krokodýlů. S pravým gaviálem má shodné zejména znak, že má dlouhé úzké čelisti s dlouhými úzkými zuby, které jsou uspůsobeny zejména pro lov ryb. Mezi shodné znaky z krokodýly patří oválné očnice a podobná stavba mozkovny. Rozdělená je stavba zubů. První tři zuby jsou krokodýlů a aligátorů, poslední zuby tomistom. Kvůli skrytému způsobu života je málo prostudována jejich biologie. Důležité poznatky se získávají i chovem v péči člověka. V krokodýlí zoo proti vín jsme například zjistili, že dospívají ve 14. věku života při velikosti samic téměř 2,5 metru, samců více než 3,5 metru. A teď pozor, tohle jsou unikátní záběry. V březnu 2016 jsme zaznamenali tomistomy při páření. Tyto záběry jsou kvůli plachosti tomistom velmi vzácné. Naše jsou navíc unikátní tím, že samice skopulujícího páru je bílá, leucistická, jediná tomistoma tohoto zbarvení na světě. Tomistoma je převážně rybožravý krokodýl, o čemž svědčí ony zmiňované protažené čelisti. Samci ve velikosti zhruba 4 metry tyto čelisti zesilují a mohutní a výrazně se tak odlišují od samic. Takto vybavení samci mohou pak ale lovit i velké savce, jako jsou opice kahau nosatý. V prosinci 2008 byly dokonce zaznamenány na Kalimantanu smrtící útoky tomistom na člověka a hovězí dobytek. Takže pozor na ruce. Tuto lebku gaviala sudského mi daroval přítel pan Ralf Semrvát, velký znalec a ochránce krokodýlů. Datum 5. srpna pro World Tomistoma Day bylo zvoleno k uctění památky pana Ralfa Zomrláda, světově uznávaného odborníka na krokodýly a zaníceného ochránce tomistom, který se tohoto dne v roce 1952 narodil. Inicioval mnoho akcí pro ochranu krokodýlů v evropských zoologických zahradách. Podporoval ochranářské aktivity v zemích původu krokodýlů a své poznatky hojně publikoval. Nejčastěji byl k zastižení při studiu krokodýlů ve volné přírodě, na krokodýlích farmách a vědeckých pracovištích po celém světě. Zesnul po těžké nemoci v červnu 2015. Z iniciativy Ralfa Zomrláda se také protivínská zoo zapojila do záchrany tomistom úzkohlavých. Jednak jejich chovem a také podporou ochrany lokality jejich výskytu ve volné přírodě. Můžete se zapojit i vy. Stačí například odmítat produkty s palmovým olejem, anebo navštívit naši zoo.